Čau, čau lidi, já jsem Joza.cz z českých gameplayerů a vítám vás u naší třetí série tady s Bloodfighterem Animaniacem. Pozdravte. Ahoj. Čau. No, to Animaniac má nějaké špatné spojení, nevím proč. Ne, už je to v pohodě, už je to v pohodě. Ono to jenom naskočilo. A je to. Možná jste nevěděli, tam jsme postavili s Bloodfighterem ještě možná trochu za kameru. Koho je tohle co? Moje, tak ale si to přestěhuj. Špatně slyším. Přestěhuj to. Už je to lepší. No dobrý, přestěhujte se teda dovnitř. Kam dovnitř? No do toho velkýho, do toho zabiju tě, ty hejzlo. Do toho domu. Do toho domu. Ne, dobrý. Dělej se. Do domu, počkejte. Já jsem domínu. Jo, jasně, vy jste něco stavili. Jo, ačkej, a teď, ej, nemáte někdo meč? Ačkej, já mám možná. No, kdo ne. Ačkej. Tak mi ho dej, prosím. Kamenej. Tak mi dej kamenej. Kamenej. Farmu nebo už je? Takže... No, to udělám dneska já. Takže dneska... No, dneska... A tam mi trochu vypadáváš. Dneska... Bacha... Bloodfightře. Ty mě to taky. Za tebou dva creepři, takže vypadni. Od toho domu. Dneska, jak jste mohli teď slyšet, tak já... Udělám farmu a tyhle ty dva chujáni se pokusej najít první diamanty, protože jestli je nenajdou do tohohle dílu, tak fakt už nevím. Mám hodně blbý strop. Ne, nechci tady. Hej, zkuste zabíjet pavouky, aby jsme měli na postele. Pavouky na postele. No, z toho máš stringy, že jo, a na vlnu. Mám pravdu. Počkejte, já nechci, já jdu tady. Oh fuck, creeper. Pojď sem, creepře. Rame, ty se zvypnu a zapnu znovu. Nima Nixy? Hra. Ale nemá Skype. Podělený internet. Jo, dobré, ale jako seš tady. Ne. Ne, já jsem umřel. Jo, zlasu. Jestli by to mohlo jít. No, dobrý. Taký divný, sorry. No, za mnou. Já s ním... No, super, teď to mě... Byl celkem do zombíka. Takže tam furt nějaký... Hrozně málo. Počkej, proč jsi zabil Adame? Co? Ty jsi zabil Nimonixy? Nimonixy je mrtvej, máš tady víc? Ne, já jsem... Já tě nebudu brát, ale... Ty vole, já jsem zase umřel. Vy vemte si ty věci, já nejak. Ale ne, protože já jsem nemřel, ale mi se to podělalo všechno. Je to, to je ještě neběhnu. Vůbec, prostě. Co? Ne, prostě, nějak mi to prostě nechce. Co? No, už jsi tady zase. Už jsem to zase živej, že to nebere. Jsi tady nějaký zase, promiň. To je jedno. Jedno? Tak jsi mrtvý, jsi mrtvý. Už jsi mrtvý, jsi? To zkým. Počkej, proč se furt odpojuješ a připojuješ? Protože to na mě nereaguje. Já pochodím po svých věcech. Vidíš mě aspoň, vidíte mě aspoň nikdo? Já ti vidím. Já taky, ej, Bloodfightře, vezmi tu... Vezměte tu pec a odvezte jí. Vezměte... Kam je to odníst? Jsem do toho domů. Možná půjde? Čeby? Ne, to je divný. 1, 2, 3, 4, 5, 2, 3, 4, 5, 2, 3, 4, 5, 2, 3, 4, 5, 2, 3, 4, 5, 2, 3, 4, 5, 2, 3, 4, 5, 2, 3, 4, 5, 2, 3, 4, 5, 2, 3, 4, 5, 2, 3, 4, 5, 2, 3, 4, 5, 2, 3, 4, 5, 2, 3, 4, 5, 2, 3, 4, 5, 2, 3, 4, 5, 2, 3, 4, 5, 2, 3, 4, 5, 2, 3, 4, 5, 2, 3, 4, 5, 2, 3, 4, 5, 2, 3, 4, 5, 2, 3, 4, 5, 2, 3, 4, 5, 2, 3, 4, 5, 2, 3, 4, 5, 2, 3, 4, 5, 2, 3, 4, 5, 2, 3, 4, 5, 2, 3, 4, 5, 2, 3, 4, 5, 2, 3
už jsi tady, Manixy. Jo, už mě to bere, už to mám. Okay. Jenom mi sebral železo. No, já jsem ti ho sebral, já jsem ti ho prostě dát, pojď. Creeper nám tady vybou v domě. 5 jsem ti ho sebral. 6? 5. Měl jsem ho 9. Shit! Mám úplně rozmácený dům. Hej, dělejte, pojďte někdo tady. Hej, pojďte mě krejt, dělejte. Co budeš dělat? Stavím PC. A tak vem si, že natočíš nejvíc. Ty vole. Nebudu. No, zase mě to nebere. Ach, skeleton, pomožte mi, dělejte, uvísem. Zase na mě ne. Uvísem, dělejte, pomožte mi. Ty jsi mrtvej, ne? Nejsem, žiju. Mrtvej. No skoro. Fuck. Oh, fuck!
prošpikovaná vrátě. Takže informace, ten incident to byl asi toto. Ne, buchlo to u domu, ale nepoškodilo to, věď, ano. Dobrý. Hej, tak tě, já tam, počkejte, já tam mám PC. Nějaký divnej, mi to zabijí furt. Hej, pojďte mě krajit, prosím. Zkus to spustit znova, protože mi se to přesně. No tak počkej, tak já tady dělám střih. Čau čau lidi, já vás dávám po menší přestávce a dejme, Nemanik si dejme meč. Prosím tě. Když jsem, my si jo, myslím, já mám dva, promiň, ale dám ti ten horší. Že Nemanixovi se to prostě zaseklo, ale... Já mu už meč, tady ho máš, chytej. Mal jsem dát nějakou pec, já to mám pec. Já mám 4 pec. Chcete někdo tu? Jo, to mám Metwolfe, mám tu písek a stringy. Máte, máte někdo jednu uhle? Máte někdo uhle? A tady jsem dám uhlí, máte někdo uhlí za kra? Mám 39. Tak už mám jsem dej. 15, ale to si nechám. Dělej, dej ho do těch pesy. Já bych si nechat, že jo? Tak jo, já tam dám 7. Dál nejdu. Ježiš, dej tam něco. A máte někdo nějaký železo? Jo. Ne, já mám 5 jenom, ale to je moje... Tak jděte těžit. Jděte těžit. A máte redstone? Tak já jsem mám krumpač. Na zem má. Ale Enderman, vlastně. Enderman! Ježiš, Enderman. Jsi debil, jdi to. Jde ho zabít. Skvěle, nemám meče, já mám. Uděláme tady důl, nebo mám jít tam zase? Ne, udělej tady branchmanovej důl, jestli víš, co to znamená. Že se budeš vrtat do země a pak dole jenom chodit. Do země, já to chápu. Jenom abych tady nikdo neprokopal se do té vody, jak jsme to tady... Jdu nám udělat luky, jo? No tak nám udělej luky. Počkej, dnes, kolik máš stringů? Kolik máš stringů? Když udělám 3 luky, tak mám 4. Ne, počkej, nedělej žádný luky. Udělej postele, já mám jednu vůlku. Já mám taky... Ty máš string a udělej... Mám, udělej já to říkám česko-anglicky. Ty prostě tam sekeru, když jí mám. Udělej ty postele! Ale já mám jenom jednu. Na koho to mluvíš? To je jenom na metvo. Nevadí, když to udělám tady. Neuza. A stringy ještě co? Tady, můžu, díky. Ne, tam budou truhly. Co? Vypadni o tam zuť a budou truhly. Tady budou truhly. Postele budeme mít tady. Tak, ale ne, ten důl. To je důl, demente. Pečete někdo železo? Chce kde? Pečete někdo železo? Udělej ho venku někde, ne? Máte někdo nějaký železo? Já nepeču železo, sorry. Nemanik, si máš železo? Jo, mám 5. Tak mi ho dej. A to je moje. Tak mi ho dej, dělej. Ty jsi mi vzal krumpáč. Ale já... Dělej. To je fakt chytrý. Dej mi krumpáč. Ale v čemu potřeš krumpáč? Proč je budu se... No tak mi dej železo. Co vem? Děkuju. Jedno? Dvě? Děkuju. Dvě? Tři? Děkuju. Jsem hodil, máš ho? Jo, mám ho. Hej, to, Bloodfighter, jdeš těžit? Jo, jdu těžit. Jo, tady z vás na strašně vysoký ten. Co? Ježíš, proč dělám, no to je jedno. Co vysoký? Co? Co vysoký? Někdo z vás tady měl ten strašný audio vysoký. Jsem to slyšel parající písek a to mám plně stáhlý. Co možná? Já mám 3% a kolik máš? Ale já ten dělám ten důl dolů dělám až trošku potom, protože jsem se musel dostat po písek, takže zatím jako to takový normální. A to je nějaký, tady je ten, rozletem. No to jsem tam dal já. Dobrý den. Já mám rozletem. No já jsem skvěle, jedu longboard, tam se peče nějaký. Ty ho máš, ne, to železo, který jsem tam dal já. Jo, děkuju. Ne, já tam nechám. Fuck, já fakt jsem úplně levej. Fuck no, fakt jsi úplně levej. Tvej, děláš srandu, 3 skla už jsem vyplejitval.
Tak co ním, Anička? Ale písek je všude a uhlí máme dost. Jak se těšíte na to? Na školu v přírodě, na lyžák. A za to. Na lyžák epicky. No já teda úplně strašně. Hodně? Ne. Já už se mám. Ne, jako, já se těším, já jdu udělat farmu. Já tady zavím eskaletona a endermana v dolu. Jo, tak prosím tě, to... Já jdu udělat farmu, ale máte nějaký semínka? Ne, ale mám strom. Tak to je teda strom, super, na to se. Tam můžem získat pak nějaký tě. Jablečka. Semínka mám. Jo, já počkej. Nějaký najdu, já tady zabiju nějakou trávu. A to ano, a zabiju jim. Protože... Ej, nemáte někdo dřevo u sebe? Tak mě pojď a hoď mi ho, já tady stojím u craftingu. Já tě neslyším, já zafekal, co jsi říkal. No někoho, pojďte ke mně do toho domu a hoďte mi dvě dřeva. Já jsem dole. Ty ho máš. No děkuju, už ho mám. Že bude snad stačit. Musíš tohle dřevo, ne? No jo. Musíš. Sidi s tebou, jo, sidi s tebou. Jsem se přepnul na angličtinu, takže musíš říkat wooden planks, nebo co to. Hele, mám semínko, jsem super. Kolik máš? Co? Kolik máš semínek? 3. No. A to jsem zabil už celkem dost tráv. Hodně zabil tráv, jo. To Adam je takový vrahoun. Já jsem takový dílar. Mně se asi snad z toho... Hele, tak co budete točit s tím, s dlouhovlasým kamarádem, ty vaše let's play? Tři slepice. Tak počkej, já mám 7 blok. Jsou ty malý svině, ty mám, oni tady... Žiju v těch kamenech nějaký malý svině, co to je? No ty, Silverfishe. Já to jsou strašný svině. No, co tady děláš? Já vykutám šutr a z něj vypadne tahle ta... Počkej, kde seš? Kde seš, sakra? Jseš u domu? Počkej, Bloodfighter, v jakém seš dolů? V tom, jak s tom starým? Ježiši, v nově obydleném. Kámo, to je... Jo, počkej, já tady mám to... počkej. Víš o tom, že silverfishe jsou jenom u Strongholdu? Sakra. Jo. No tak vidíš. Promiň, ale tady byly. Takový malý šedý. Jo, tak to jsou svině. Ne, ještě jídlo. No taky jdu do prdele. Dej mi. Prdele, musí to vypípat. Hej, prase! Prase, mám prase! Já udělám to. Mám prase. Má někdo vůbec nějaký jídlo? Já mám. No, tak ty jsi tam úplně na... Já tady mám prasátka. Ježiš, já taky, protože jsem tam běžel právě. Hlavně nejste nic... Vajíčko! Hele, vajíčko. Už je tam první čestka, tak... Mám vajíčko, jsem král hory, he? Vypadáš... Jdem se nejslávě. Vezmi tu slepici kdo k nám. Mám jídlo. Ty jsi zabil? Ty jsi zabil tu slépku? Já zabil slepici. Sivra. Jak jsem to mohl dělat? Já mohl. Kalně jsem to mohl dělat. Mám se skvěle. A to, že se ti nelíbí, pak je mi uzazný. U koudele. Zatím. Počkej, to kuře. Sorry, já jsem tě ho vzal, ale... Já jsem si tam dal pít masovo... Jo, dobrý. Jeden z uprdele. Pojď si jen, že jsem vzal. To asi velká holka. To je teda velice pozbudit. Já taky, já našel 5, to jsem se kopal jenom kousek v písku. Hej, kde je ta vlna? Kdo má vlnu? Kdo má ty vlny? Tam z jednoho už vypadne. Já mám jednu. Zase. Tak jdej do čestky. Pojďte zase o tu vlnu. Dej do čestky. Kde jsem? No, kde? Doufám, že ne ve Strongholdu, to by tam... Ale my tě nemůžeme vidět. Jsem asi od toho. Jakoby jsi našel velký v městkyně jeden takový skrytý vchod tam. Ne. A tady jsou redstone, lava. No a diamanty? Možná.
tak no, hledej. Já jsem tady hloupou. A netěši, já tam pak půjdu to natočit. Proč jsi to opustil, Adame? Mě to vyhodilo. Jo, tak se zase připoj. Co? Tak se připoj. Hm? Připojil jsi? Jo. Já to vyhodilo, ten se dobrý. No už se to, už se zase připojil. Ale už jsi se připojil. Já jsem byl stát. Jsem byl ve zdi potom na chvilku. Viděli jste ten, jak hrajou ty zmajnuje, jak hrajou ten ultra hardcore? To je jediné, co jsem se počkejte, kdo je v dole? Ty jsi v dole, Bloodfightře? Já jsem dole, no. V dole. A už mi vypovídá, že už vás někdo. Já jsem chtěl říct, chobotnice se nám vygenerovala. Bazénko a byl to Nimanix. Sakra, jestli sakra, dobrý. Longboard, blading. Byl to fajtře? Čau lidi, já vás zdravím, no, tady byla taková přestávka. Nimanix pnou zase. On to se vypadne, určitě. No, takže mu to zase vypadne. Už tam, už mě to reaguje. Je divný, prostě mě to jak nechce fakčit. No a zatím, co tady jsme nenatáčeli, tak tady jsme se dostali s Bloodfighterem tady do nějaké místa, tady v odsudě. Tady někam. A já už vidím, jak tady spadnu do lávy. Okay. Fuck, nemám rád lagy, když jsem u lávy. Super. Lávy. Máte torče? Tam mám hodně lapis lazuli. To je asi úplně kovno, ne? Asi jo. Ale objevil jsem další hezký jel, že? Jsem na úrovni dia a mám spawner. Mám spawner! Fak, zadívat. A mě to nebere. Hej, pojďte za mnou, mám souřadnice x minus 24 ter, a to a z 349. A je tady lapis lazuri, železo, semínka! Máme 8 semínek melounu, tak to je libový. Tam jsou by, tam je bedna? Jo, já tady mám spawner. Ale nevím, kde je. To vyber tu bednu, já mám plný inventář. Já už jsem ji vybral. Počkej. Jo, asi pavoučí, ale... Jo, ale on to možná není spawner, ale je tady bedna teda každopádně. A tady jdu teda, teď jdu hledat dia, protože jsem na úrovni 8. A pavouk. Ahoj, tady. Fuck this shit. Já jsem mu to vypadl, nevím, jak jsem. Ne, nevím. Zelený krumpáč se hrozně rychle opotřebuje. No, tak ho zase nikdy neměl zlatý. No, zlatý, no já vím, jak se rychle. Ty vole, tady je strašně zombíků. Jaký netopír to? To je teď nový. Netopíra. Ty jsi Minecraft asi dlouho nehrál, co? Hodně dlouho. Hele, nebudu trefit. To on nebude, on nic neudělá. Já fakt, že nebude trovat. Další netopír. Jsem na úroveň 5 a tam jdu kopat. Já tady chcete. Jdem na branch mining. Nimanix vybouchl. Co se stalo? Ale to ale slušně vypadá. Oni ten internet asi nemají tak silný, ale tak jako... Tak když tak to prostě ten jsem... Oh fuck. Mm-hmm.
Teď jsem, hledám tady diamanty. Je, jdu mi pomoct, jdu prčit, to prčit, a ne. Kolik máš životu? Když to je život. Kolik máš životu? O, hodně. Ten idiot, co schytil do proudu. Ten na dubu asi hodně zábavný. Co? Já to asi teď vypnu hravání a vozu se vám, až najdem nějaké dio. Čau čau lidi, vás zdravím a teď bych vám chtěl ukázat jenom, teďka zrovna před chvilkou fakt odešel ten Bloodfighter a našel jsem zrovna diamanty, takže vlastně asi první jsou jeden, zatím jenom jedné dia. Doufám, že bude fakt dešit. Doufám, že budou aspoň dva, nebo tři by bude i dál. Takovou smůlu dia. Ach jo, jestli budu jenom tomu, tak to je teda pěkné v háji. Pěkně v háji je to pěkně. Ty kráso. Tak můžeme vytěžit, tak já těžím. A další! No tak to je neuvěřitelný. Opravdu. Další dia, tak to je neuvěřitelný. Teď bych to mohlo být trošku víc. Tak jako další, tak teď už máme na klumbač, tak to je výborná zpráva. Výborná zpráva je to. Omlouvám se, že tenhle díl, teda tato částička, bude bez kuku. Oni museli, nevím, se mi to úplně spadlo. No 4 dia, tak to je solidní, a co ještě neodkupuji se zhora. Tak, čekaj. Tak já myslím, že 4 dia. Ty vole. Fuck you. Asi je to fakt náhoda, co? Tak počkat, tak kde to bude náhoda? No tak jo, jsem přišel, se ještě. Když mé orientační smysly jsou úplně nulové. Jako střílec, já ho vidím. Má enchantlý luk. Sakra, tak ten na to kašlu. Třeba mečník. Ale mám svůj tady hrozná, se ho se vezmu. Protože se svýma pěti díl. Tři. Pěti. Ahoj tě. Fuck you. Ahoj. No tak já bych to tady ukončil, se asi dostanu nahoru způsobem haloma. Takže čau. Čau lidi, já vás zdravím, já jsem se tady vykopal právě ze toto, no prostě z té jeskyně a tady jsem zrovna našel psy a teď já teda asi zkusím ukončit tady na život pust. V tomhle
Tohle je vlastně multiplayer, ale já se vlastně pak dostanu v pouze prostě tam. Ukažem ti tady a budeme mu říkat Ronaldo. Ahoj Ronaldo, buď hodný. Hej, pojď sem Ronaldo, pojď sem. Jo, máme Ronalda, takže to je, teď asi vyčkat, ale nemám ještě jednou vlastně. Takže, máme jenom jedno, pojď Ronaldo. Ronaldo, pojď. Takže já se tady s vámi.